Byl to pro nás šok vidět, jak se cestovní ruch ze dne na den úplně zastavil. A teď se snažíme vymyslet, co udělat s nevyužitou kapacitou našich lůžek. Rozhodli jsme se ubytovat lidi bez domova a také zdravotníky, abychom poděkovali za jejich těžkou práci. My se všichni moc těšíme, až Praha bude opět tím místem, kde se potkávají lidé ze všech koutů světa.